Já mám. Naše 25 tisíc. To za nesmí. Mary, chceš vidět nejstrašnějšího bludu na světě? No. Právě vidím. Tam. No honem, vy dva. Honem, k sobě. To teda dělat nebudeš. Čemu se pukáš ty malej prstky? Já jsem Bůh. Budíš tma. Láďa Borová strany. Nebyl, není. No to je tak jedno, já tam mám... Nebude. Ale já Hani, nebo já ti to budu pouštět na střední. Co říkáš? Ano, tak to jak bude vypadat. Víš toho hlavy pěst? Znamení Hanky přichází. Nebude. je to tak učit tu knížku zítra. Jo. Kosovo. Zavatřete vody. Natáčíme. Tak tam hlavně Končíme ve 4. Jo, aha, že tady už 5 je. Ivy, to je na památku. Hej, vidři, vidři. Vyfokaš úplně. Řekni Číša, padíšek. Jenny, ty jedeš na tu školu? Jedeš, že? A zase. Jsem ráda. Jsem ráda, že tam budu s kamarádem. Jo, vy dva, promiňte. Mamka říkala. Paparazzi útočí. Tam nejdeš vidět, Verčo. Tam strašně štípe. A přibližujeme? Já taky máš hlavnici. No to se Teďka dojebane. Ano. Jo, taky. Ona má vnitřní jahliš. Jak je vnitřní jahliš těla? Jako jak? Takže jí to bolí vnitř těla, mě to bolí na povrchu těla. Na povrchu těla. Jak ti to může bolet vevnitř, jakoby? Počkej, je to kde? Je to nechápu, ale... Zlomené srdce, bolí tě to uvnitř, není to navenek. Počkej, no tak tebe jo, tebe chápu a tebe co bolí? Jak jako na povrchu, jako jak? Ti to říct, no, vidíme. Může, ale to ne, to je
To je kůže, Verču, to je kůže. Ještě třeba něco pálí. Na ruce třeba. To bolí. Ale to máš potom, to ti Nebo pronikne. svědí, když ti něco svědí. To ti ale, dívej, to ti pronikne do toho a Ale je to hlavně na povrchu. tak to je potom uvnitř. To je potom uvnitř.